Školní chata Bažina zase bude, a to i za pomocí veřejné sbírky. To vyhlásil v úterý ředitel základní školy kapitána Jaroše, která chatu spravovala, Jiří Paták. Podnět dostal od bývalých studentů, kteří na chatě zažili kurzy a chtějí přispět na novou. Chata Bažina schořela v polovině prosince. Účet bude k dispozici, my jsme ho neuzavírali, takže ten je otevřený minimálně na 2 roky. Po dobu vlastně ty rekonstrukce, takže očekáváme, že by tam nějaký peníze mohly neustále plynout. Pokud by to byly 3-4 miliony, bylo by to nádherný. Tohle nebyla nikdy výdělečná chata, ale sloužila vlastně pro tu mimoškolní výchovu. Já jsem přispěl malou částkou, 10 tisíc, jako soukromá osoba, no a věřím tomu, že je to takový ten signál, jako zahájení té sbírky k tomu, aby nám pomohli ostatní, abychom tu chatu dali co nejdříve do pořádku. Požárem vznikla škoda zhruba 4 miliony. Cena nové chaty ale v dnešní době bude zhruba 2x taková. Asi polovinu by měla vyplatit pojišťovna. Bažina byla pojištěná na 5 milionů plus 1 milion na vybavení. Jasná cena nové chaty bude letos. Určitě bychom ji chtěli postavit, aby odpovídala alespoň trošku stylu toho horského stylu, který tam byl před těmi 200 lety, takže chceme to udělat skutečně krkonošskou horskou chalupu. Situovat bychom chtěli s paní asi do toho patra a dole, aby byly ty technické místnosti nebo to zázemí. 50 tisíc a právní pomoc nabídla také majitelka luční boudy Klára Sovová. Protože my jsme taková, ty chalupy všechny na těch horách jsou takový jako podobný, my jsme teda trošku větší, ale tak si všichni tam pomáháme v těch Krkonoších. Během 30 let si Bažinu díky kurzům a výcvikům užilo kolem 2000 dětí. Byl to lyžák a vlastně jsme tam byli na běžkách a na lyžích. Tak hodně zážitků samozřejmě. Mně se ta chata třeba mi hrozně moc líbila. Byla taková, nebyla nějak moderně, nějak jako staromodní, byla taková prostě taková hezká. Děti tam zažili hodně zážitků. Když skořila a zjistila jsem to na trutnovkách, tak to pro mě bylo strašný. Nová chata Bažina by mohla vyrůst do 2 až 3 let. Já mám takovou představu, že tento rok bude ta příprava a příští rok by mohla být realizace. Já doufám, že se začne kopne už letos.